Ano, už to jede. Kapka po druhé. Zdraví a pánové, máme tady Romana Bartla. Romane, gratuluju, nebudu říkat k jakému místu. A je to tvůj životní úspěch? Zatím jo. Na Ačku. Ano. Tvoje nejlepší umístění mimo dnešek na Ačku. Jaké to bylo? Přibližně. 8 nebo 9. místo. 8 9. Dámy a pánové, dnes 4. místo. A to jenom kvůli tomu, že jsem mu já předběhl. Měli jsme stejný počet bodů, rozhodovala mini tabulka s kou 10 a tak dále a skončilo to na 4. místě. Romane, hrál jsi dneska dobře nebo byla slabší konkurence? V čem to bylo? Hráčů bylo určitě méně, bylo jich jenom vlastně 16, ale hrálo se mi celkem příjemně. Byli tam samozřejmě těžký soupeři jako Radek Kolosa nebo Filip Krenzer, to určitě, ale ty poslední zápasy se celkem zadaří. Radek Kolesa, když jsi zmínil, dneska vyhrál s přehledem opět bodu nad Davidem, o 10 bodů nad ostatníma všema. Jak se ti hraje s Radkem? S Radkem se mi hraje dobře, nejhorší je, že ho potkávám v prvním kole, kdy ještě člověk není rozehraný, takže je to hodně těžký. A myslíš, že bys měl šanci někdy mu nějaký bod urvat, nebo je to tak zkušený hráč, že si to pohlídá a třeba hraje ještě malinký pod své možnosti? Určitě si to pohlídá, ale kdybych ho potkal nějaký kolo dál, tak možná by byla no, teoretická šance. Nějaký ten podnik bys mu ukousnul, jo? Příští turnaj je turnaj Masters, tam se neprobojoval, si myslím, nebo jo? Já tam nebudu, každopádně. Nebudeš každopádně, dobrá. Jsi hráč, který hraje přes prázdný badminton, nebo jsi nějaký tenista? Občas jo, ale hrávám i tenis. Občas jo. Ještě mi řekni, ligu hraješ? Ligu teďka jsem začal 4. 4. A jak se vám daří s kolegou? No, zatím jsme odehráli první zápas a vyhráli jsme. Takže čekám, co přijde dál. Doufáme, že Roman postupí do mistrovské skupiny a udělá tam pořádný průvan, je to třeba. Romane, děkuji. Tak budeme se vidět na pravdě. Čau.